Hospodářství bylo vlastně v celé Evropě velmi známým řemeslem a začalo někdy v 11. století. A ty voraři, kteří ještě udržují ty tradice v jednotlivých zemích, se sdružili do Mezinárodní vorařské asociace. Doteď jí předsedali Španělé a v poslední době to moc nefungovalo a my jsme tam v té asociaci byli hodně aktivní. Já jsem se před 2 lety stal viceprezidentem. No a protože byla nespokojenost, tak se rozhodli, abych to převzal, takže mě teď v srpnu zvolili prezidentem této mezinárodní asociace. Já to neberu jako poctu pro mě, ale beru to jako poctu českému vorařství, které teda i v té Evropě si budí respekt. Takže čeští vovaři vládnou Evropě, ano, je to se dá tak říct. Máte nějaké plány, jak jakoby zviditelnit tuhle tu prastarou profesi? No máme, protože my jsme v prosinci loňského roku se dostali na národní seznam historických památek, že jo, jako 22. položka toho, co je na národním seznamu tradiční lidové kultury České republiky. A na tom národním seznamu jsou rovněž voraři z Rakouska a z Německa. A když už jsou 3 národní seznamy zapsaný, tak se může jít do UNESCO. Takže my chceme příští rok v březnu z Rakušany a z Němci podat žádost a nechat uznat vorařství jako mezinárodní kulturní dědictví lidstva.